Predtým, než sa pustíme do videa, by som chcel srdečne poďakovať YouTube za to, že mi na toto video nedá žltý dolar. YouTube, vo videu sa nachádzajú výhradne airsoftové repliky, s ktorými hráme airsoft. Ako dôkaz tu máš ASMR výstrely. Ideme hrať pištolovejcu. Máte pištole? OK, tak to bude ďalší žltý dolar. Dobrý deň, Janči, ty tu máš niečo veľmi vzácne? Či teda ani nie, lebo je to ICS-ka? Ani nie. No, ICS-ka marská optika od Norviča. V podstate nasvetľovací tlmič od specný, baterka. Typujem, že mala by byť Norvič, ale podľa mňa Čína. Predpokladám. Hej. Takže spokojnosť. Vieš som, že Norvičové veci sú všetky z Číny? Vedomý som toho na sekundárke veľmi. A vieš o tom, že aj tvoj telefón je z Číny? Áno, je. Je. Za ktorý ďakujem mojej priateľke. Ďakujem. A vieš o tom, že aj tvoja priateľka je z Číny? Čo? Dobrý deň, s čím tu dneska hráš? Ja dneska hraju tady s mou custom AR-15, ktorá je vlastne, co som si jako sestavoval, ale co jí vyladil EPS Airsoft. A standardní AR-15 s tím, že je to 2 HPAčku, čínský kolimátor, čínský světlo, nasvětlovací tlumič, nic. OK, a na pištolovicu? Pistolicu? Tak tady mám taky custom. Tady mám custom vlastně Glock 17, kterou vytvořil nejmenovaný ten člověk, který už ani nevím, jak se jmenuje. A v podstatě všechny ty díly jsou z Ameriky. Já vlastně tak tvrdil. A všechno custom jako postavený. Jenom ten základ je od Tokio Marui. No. OK, a ještě tu máš brokovnicu nějakou, jsem viděl? Jo, přesně tak. Tady mám brokovnici, a nevím od koho, sorry, to mě řekl, ten Double Eagle nebo něco takový, ne, Golden Eagle. No a tak přesně od nich, a krát je upravená, je v celém základu jenom upravená na HPAčko a přidělaný vlastně na světlovací tlumič od Číňanů. Počkej, otázočka, tebe to střelilo asi více ran, že? 3 a 6. A tebe to nasvětlí všetky ty rany? Všechny to nasvětlí. Okay. To přímo dělá nasvětlující tlumič přímo na tu brokovnici, takže má být už teda větší průměr než na ty. Když se to je vidět. No a tom, co je custom špuntík od vína. Kolko kilometrů to máte z domu sem? 330. Dobre, a ľúbilo sa vám jablňové, oplatilo sa vám to merať? Určite, vyplatilo sa to, superový hřiště, superový překážky, paráda. Prídete aj na budúce? Samozrejme. Chceli sme jezdiť pravidelne dvakrát ročne, aspoň. Tak to sa teším, díky. Dobrý deň, čo tu dneska máš? Tak, minigun, Scorpion Evo, hromada devítek, AA-12, 50 baret a G3. G3 koupil mý kamarád, URN. Je to základ, elektrika, optika, nožičky, standard. Nemám co o ní říct, hrál jsem s ní zatím jenom jednou a ta zbraň mě na základ překvapila, ale zatím jako nevím. Ale já chcem, aby si se pochválil něčím, fakt, že velmi pěkným. Míříš na svoji práci zase, jo? 50 baret. Momentálně přestříkaná, předělaná tady od Kelince, dokonce i podepsaná. Mechabox, dvojka, elektrika a kompletně vlastně překopaný. A do hody! Ústěvka 155 metrů za sekundu, necelý 2 džauly. Radku, jakože já chápem, že chodíš rád bez trička a ukazuješ svoju krásu ostatným, ale jako kľudne by si mohl koupit aj moje tričko, hej? Airsoft chefe, jo? Grizzly,
Prosím tě, čo to máš? Je to NL-ko AK-74U. Čo chceš ešte vidieť? Ty vole, tak. Základ, trojkový mechabox, čo ja viem, 1,1. To má dosť dobre. Celokov. Toto by malo byť zenitko pred pažbie. Klasika Colim, Red Dot. Neviem, aká to je značka? Čo to môže? Jak sa toto volá, tento? Teotech. Baterka, grip, paradička. Luxus, troška hrdza, ale paráda. Čekaj, ale tá hrdza tomu dáva najviac gule. Hej, taký real style. Nerozbiješ to, nezlomíš to, paráda. Šekši, veľmi šekši. Šekši, díky. Ukázal by som vám aj Radku Rotačák, avšak toto video by bolo až moc dlhé a to nechcem. Tak keď chceš vidieť Radku Rotačák, klikaj na toto video.